Tak jo, hele, takže původně jsem ti tady ten úvod nahrál, takový detailnější, ale mělo to asi čtvrt hodiny, tak to zkusím zkrátit. Čili, teď si ukážu takový zvukový demo toho, co jsem teda udělal s tou kytarou, kdyby tě to teda zajímalo. A zároveň to je i pro mě, protože mě samotného taky zajímá, jak se vlastně ten zvuk liší. Takže budu hrát tady normálně přes ten svůj lampový zesilováč, jo. A jak vidíš, tak reverb je vlastně vypnutý a jinak equalizer je prostě na 12 hodinách a pak tady se budou hrát jenom s volum a s gainem, ale ty budou pro oba dva testování stejný, to mám tady na papíru, plus tam ještě přidáme tady tenhle z toho sviňáka, aby jsme otestovali, jak to zní při tom, když se to trošku oroštuje ten gain. No a proč to teda dělám, že jo, tak tohle je ta kytara, to je jaký levný Squire, prostě koupil jsem ho z druhé ruky, potřeboval by teda přepražcovat, ale to je projekt na jindy. No a jako každý levný Squire má prostě špatný, relativně špatný snímač, levný snímač je prostě. Levný znamená, že vlastně v těch snímačích je relativně málo toho měděného drátu, to znamená, že jsou okradený na počet otáček v té cívce, protože měděný drát je jakoby drahý a dá se ušetřit, že když tam dáš méně otáček, méně drátů, méně materiálu. A je to dohnaný tím, že je tam relativně silný takzvaný keramický nebo feritový magnet. To je úplně normální magnet, co si asi představíš, když si řekne magnet, když jste měli ve škole magnetickou tabuli, tak to jsou ty magnety, co jsi používal. To je úplně to samé. No ale proč kytaristi jsou takový konzervy, že jo, fančmekři prostě, tak mají rádi taky ty vintage věci, no a ve vintage single coilech od Fenderu původně tyhle keramické magnety nebyly. Tam byly takzvané alniko magnety, což je prostě ocel, slitina oceli, že jo, kde je krom železa a i hliník, nikl a kobalt v nějakých poměrech, že jo, a z toho se dělali dřív magnety, protože ty keramické ještě tehdy nebyly úplně jejich výroba zvládnutá, bylo to drahý nebo co, tak prostě je to taková znouzetnost, tehdy jiný magnety nebyly, tak se používali ty. No a jak jsem říkal, protože kytaristi jsou konzervy, tak ten zvuk těch magnetů mají rádi, protože ty samotné magnety ovlivňují to, jak ten snímač zní, jo, oni jakoby sílu toho magnetického pole, samozřejmě pak závisí ještě na počtu těch otáček a spoustu dalších věcech u toho snímače, ale vlastně ta síla těch magnetů a to, jaký ty magnety jsou, nejen z jakého jsou materiálu, ale jaký mají tvar, tak určuje tvar toho magnetického pole a to pak výsledný zvuk snímače. No a můj taková zkouška je, jestli jako když tam dám tady ty Alnico magnety místo toho keramického magnetu, co tam je. Jo, já ti to ukážu na obrázku, tam vlastně v tuhle chvíli je tam vlastně 6 těch pole pieces, těch kousků, že jo, ty jsou normálně ze železa, z oceli a pod nima je takhle jako nastrčený ten magnet a ty jakoby ocelový válečky jako směřujou to magnetické pole pod ty struny. Tak to je jeden způsob, jak se dají jako dělat snímače, takhle se dělají hlavně humbuckery a nebo právě snímače, který mají tenhle keramický magnet, ty pak bývají často takový ty high gain snímače, ale takový ty vintage Alnico single coily, ty byly dělány tak, že tady těch 6 po válečku je vlastně přímo jsou 6 magnetů z té Alnico slitiny, takže není pod tím žádný jako další magnet. Takže ten tvar toho magnetického pole je jiný a i ten materiál těch magnetů ho trochu ovlivňuje. No, takže já jsem prostě u tady těch levných squireovských snímačů to jde docela snadno vyměnit, tak jsem to zkusil vyměnit, no a to bude první test, no a pak tam samozřejmě jsem ti říkal o těch kondíkách, co jsem tam dal vlastně paralelně k tomu signálu té kytary a tam je vlastně v principě ten, že tady tímhle s těma kondíkama se dá jakoby naladit přímo zvuk té kytary, jakoby. Ono to funguje trochu, jako kdybys měl takovou permanentní tónovou clonu, jo, protože ta tónová clona funguje podobně, tam máš jako rezistor, který určuje, kolik vlastně signálu půjde, se vyskratuje v uvozovkách přes ten kondenzátor a vlastně ta kapacita toho kondenzátoru určuje, jak moc ti to ubere ty vejšky. No. A tady je princip je podobný, ale funguje to trošku jinak. Nejen, že to ubejvá vejšky, ale ještě to trochu jako posunuje rezonanční pík toho snímače, což je taková vlastnost těch snímačů, která téměř jako, kde téměř nejvíc jako závisí, jak ten snímač bude znít. Takže ty tímhle způsobem můžeš tak trochu jakoby fixlovat tady s tímhle s tím jakoby
zvukem těch svých snímačů. Věci. Vlastně teoreticky si nemusíš kupovat nový, ale když to umíš takhle naladit, tak si ty svoje vlastní můžeš takhle trochu naladit. No, není to samozřejmě úplně dokonalý, ale jako je to takový způsob, jak jako rozšířit ty zvukové možnosti toho nástroje. A proč ne, já jsem to prostě se rozhodl vyzkoušet. Normálně se to dá udělat tak, že si prostě jakoby ty kondenzátory tam napájíš napřímo, ale já jsem se rozhodl, že to chci jako vypínací a ještě přepínací dvě různé hodnoty, které jsem si vzal jednoho YouTubeového videa a uvidíme, jestli budou fungovat dobře i pro ty moje snímače. Vůbec nemusí, jo, možná ten zvuk bude hrozný, ale zkusíme to, jo, takže jdem na to. One eternity later. Tak jsem tu, no, takže to je ten nástroj. Vidět zvenku teď na těch snímačích není vlastně nic poznat, vypadají stejně jako předtím, akorát mimo, teď jsou vlastně tady ty jednotlivý šedivý válečky, jsou teď přímo ty magnety, jo, není tam pod tím magnet, jak jsem říkal. No, největší změna je teda tady tenhle ten přepínač, jo, já tam teď mám ještě ty nápisy, to se pak dá samozřejmě smazat, to je lihovkou, ale teda je to vlastně v téhle poloze, je to jakoby vypnutý tady ten okruh, takže se nic neděje, v téhle poloze se zapne 560 pikofaradajovej, snad ty jednotky říkám dobře, kondík, a v téhle poloze se zapne 2,7 nanofaradajovej kondík. Takže jsou to takový další vlastně tři způsoby, jak vlastně ovlivnit zvuk té kytary. No, jo, důvod ještě, proč jsem vyměňoval ty magnety, je, že ty Alnico snímače by neměly mít takový ostrý řezavý zvuk v těch výškách, což mě u téhle kytary jako trochu vadilo, tak uvidíme, jestli se to změnilo. Já to totiž ještě neslyšel, uslyšíme to spolu poprvé, takže jo, jsem zvědavej, jak to bude znít. No a protože mi to trvalo docela dlouho to udělat, tak snad si budu pamatovat, co jsem předtím hrál a zkusím to před a po, teda teď, co uslyšíš ty před a po, jako testovací kravinky, tak snad si budou co nejvíc odpovídat. No. Budu teda přepínat mezi těma jednotlivýma snímačema a vždycky zahraju to samý, několik jako různých jako věcí na clean, pak něco na ten zkreslený kanál, no, tak zkusím to udělat, aby to nebylo moc nudný. Prosím tě, teďkon znajde moc o muzikalitu, jo, takže spíš jenom takový testovací zvuky. No nic, tak jdem na to, vždycky nejdřív keramický a pak Alnico snímač a úplně nakonec se podíváme teda, co dělá tady ta blbost. Zkoušel jsem, je to elektricky zapojený, takže mělo by to fungovat, ale zkoušel jsem jakoby jenom signál, že tím prochází, ale jak přímo to zní, to nevím, takže to se teď spolu na to jdem mrknout. Tak jo, tak jdem na to. Thank you.
přidáme ten blues driver. Jsem se vrátil zpátky na ten čistý zvuk a zkusíme si teď tyhle ty, já tomu budu říkat voicing, prostě tady ty kondíky, jo, tak znova, hele. Teď tam prdnem těch 560, schválně jak to bude znít. Už jsem nějaký rozdíl slyšel. Zkusíme prostřední snímač. Zase vypnu to. 560. To je opravdu hodně jako jemná změna. 2,7. To je zmatelný. Krkový. Vypnu to. 560. 2,7. Těch 560 opravdu není moc znát. Zkusíme ještě čtvrtou polohu. 2,7. Jo, tak zajímavý je to zase trošku něco jiného. Těch 560 piko Faradayu není moc znát. Zkusíme ještě. Jo, teď už je. Jo, tady je to zase ještě jednou bez toho. To se mi líbí. Zkusíme trochu gainu. Dáme kobylu. 560. 2,7. Thank you.
takovej. Hele, tak co říct závěrem? Jako taková blbost. A i ty osobně mi přišlo, že ty snímače zní trochu jinak, jako sami o sobě. Já jsem zvědavý, jestli to pustím, až to sestříhám to video, jak to bude znít. Ale ten přepínač, ten mě baví teda, jako to mě fakt baví. To se je vidět, že se to posune trochu, ale zároveň se to úplně nezahuhlá, jako když stáhneš toho novou clonu. Jako líbí se mi to. Hele, doporučuji, zkus to taky, popřemýšlej o tom, jestli se toho svého bílého strata nebudeš zbavovat. Je to jednoduchá věc. Stálo mě to ten přepínač, ten mě stál dohromady 58 korun plus poštovní asi 60 korun do PPL parcel shopu, takovýho toho, ty krabice, jak ti to tam doručí. Jo? Hele, tak blbina, ale dobrá. Tak se měj, dej mi vědět, co si o tom myslíš.